Dobrý večer, je 11. října 2013 a před námi je mimořádné losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 23, 20, 14, 24, 42, 32 a dodatkové číslo 12. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 33, 9, 40, 11, 16, 10 a dodatkové číslo 21. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 036 900. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům srdečně blahopřejeme. A v historicky nejvyšším super jackpotu Sportky je pro příští hru 402 milionů 500 tisíc korun. Tímto pohledem se s vámi loučíme. Mějte se hezky a naviděnou.